Právě teď se nacházím na letišti na Kanárech. Už je po celé akci, kdybych to měl nazvat. Vlastně ani nevím, co tady mám říct, ale slíbil jsem, že dám asi nějaký krátký vyjádření ohledně toho, co všeho stalo. Protože hrozně moc lidí nám psalo, že je to vám říct, že my jsme to vymysleli. Ne, nevymysleli, to říkám se upřímně, protože jsme spolu nechodili kolik, 3 měsíce. No potom, jak to vydala to prohlášení, pak jsme to nějak chvilku zkoušeli, pak to nás nešlo. Já jsem dokonce bydlel i u Radka, takže Radku děkuju, u Radka Gabriela. Bylo to dlouhý, bylo to nepříjemný, myslím si, že u toho jsme oba dva ztratili tolik nervů a tolik všeho, že to ani nedokážu asi popsat. Jinak teďka jsem teda na letišti, thank you so much. Long story short, abych se tomu nějak dostal. Když mi Natka řekla, že pojedu do Love Islandu, tak se stalo to, že jsem zrovna jel na Moravu, byl jsem u našich, v ten moment jsem se hnedka otočil zpátky a já jsem zpátky do Prahy, takže jsem si udělal takový 4-hodinový výlet. Co se týče toho, já jsem s tím taky nesouhlasil, já jsem si říkal, že tam jsme se poznali a ty tam teďka jdeš. V ten moment jsme byli ještě nějak rozhádaní, ani jsme nevěděli, jestli teda spolu chceme být, nechceme být. Dojel jsem teda k ní domů a bylo to takový, jako, že jsme se fakt pohádali, bylo to fakt na ostří nože, že prostě jsem si říkal, jestli mi dělá prdel, že je to absolutní disrespekt vůči mně. Což pak nějak, že tam ani nespal jsem tam ani, šel jsem spát zase k Radkovi, vůbec jsem tam nebyl. A dopadlo to tak, že prostě pak odletěla. Nějak jsme pak se ještě viděli předtím těsně, až letěla. A tady začíná ten zlomový moment. Já jsem letěl do Albánie. Teď jsem přišel domů ještě pro věci nějaký. Letěl jsem do Albánie na zápas Česko-Albánie. A ona letěla, myslím, den po mně nebo den přede mnou, nějak tak to bylo. A já, jelikož mám kočku, to si dám tě taky dost společného, jelikož mám kočku, tak jsem dal, když řeknu teďka, to zní hrozně debilně, ale dal jsem kočičin AirTag Natálie do kabelky. Zní to možná trochu debilně teďka, když řeknu takhle, ale prostě jsem ho tam hodil, abych věděl, jestli na těch kanárech je. Protože jsem tehdy jako v hlavě si hrál s myšlenkou, že tam mohl přiletět, mohl bych ji překvapit, ale vlastně jsem nevěděl, jestli vůbec budu chtít jako. Já jsem si říkal, protože jsem byl takový, že spolu nebudeme. A potom se stalo prostě, prostě tohle by si šlo jako pokušení, to jsem viděl celou dobu. A byla hodná, tak jsem si říkal, ty vole, prostě z ničeho nic jsem si říkal, OK, jdu, let's do it. Prostě bylo to ze sekundy na sekundu a říkám prostě, jdu do toho, jdu, chci to, jdu do toho. Tak jsem si koupil letenku, letěl jsem prvně někam do Frankfurtu, z Frankfurtu do nějakého Betisu, nebo ne, Belma, ne, co španělskýho. Ze Španělska jsem letěl na Kanáry, byla to fakt rychlá akce, půjčil jsem si tady auto, hlavně jsem si doma ještě zaplnil řidičák, takže jsem to jistě musel řešit, při mě odmítli, poslední mi to dal, taky mi to stálo peněz jak želez. Půjčil jsem si teda auto, potom jsem si půjčil auto, tak jsem do něho sedl, ten AirTag, AirTag nefunguje tak, že vám ukazuje polohu, je třeba iPhone celou dobu. AirTag vám to polohu ukazuje jednou za den, když tam nejste. Že to náhodou chytí někde signál. Takže mi to ukazovalo, že byla ve 4 na nějakém hotelu a bylo třeba už 8. Dojel jsem tam, no a asi se můžete představit, na celém hotelu bylo extrémně hard. To skoro nedalo, bylo to prostě, jsem byl úplně jakože mimo. Obležil jsem celý hotel, volal jsem, natočení to nemám, to je škoda. Volal jsem, vůbec jsem ho nemohl najít. Pak tam byla taková písečná pláž, jsem celou přišel, tam byl další hotel. Zkusil jsem projít, že ten, jestli třeba nechytnu signál na AirTag. Vůbec nic. Tak jsem pak šel tam na recepci tomu hotelu, co jsem dělat nechtěl úplně. A zeptal jsem se, zda má tady Natálii Kočendovou zapsanou. Poprvé mi řekl, že nemá. Podruhé mi řekl, že nemá. Říkám, jestli mi tam teda pustí a ukáže, že mi dostali zapsal na tom hotelu třeba včera. Tak to mi teda už řekla, že jsem se to projel, ta Natálie Kočendová byla. Absolutně nechápu, že mi to vlastně ukázala ta paní. Protože jsem řekl, že mi to je moje přítelkyně a že mi volala, že na tom hotelu je a že mi to nezvedá.
protože jsem s ní naškoval, přiznám se, takže mi to uvěřila nakonec, ta mi tam pustila. A stalo se teda to, že jsem došel úplně do sklepa, jsem došel, dneska byla úplně v nějaké prádelný pokoj, jsem zaklepal, ona otevřela, plakala, pokecali jsme a spáchalo se to. Ale hlavně já jsem nevěděl, že vůbec vypadne, to jenom díky tomu AirTagu jsem to teda zjistil, aby to někdo nepohobl, jsem to věděl, nevěděl jsem to, já jsem měl teda v plánu původně, že tam dojedu, budu to v úzovkách pozorovat, dokud neuvidím, že prostě vypadne, a pak bych jel za něj na hotel. Myslel jsem si, že vypadne ve středu. Myslel jsem si to, že vypadne ve středu nebo ve čtvrtek, ale nevím, jak tam cca funguje, to jsem čekal tu středu, jenomže to se nestalo, protože vypadla už úterý, což bylo asi jako lepší, ale aspoň se nemusel jezdit na tu vilu, no. Long story short, nahrám to na letadle, doufám, že jsem teda vysvětlil všechno. Říkám, na to jsme teda nebyli skoro 3 měsíce, jsme spolu nebydleli, takže tak. Děkuju všem, kdo si dopozerali tohle video až do konce teda. Budu to muset prostříhat, ani nevím, jaký tady bude zvuk, točím to na iPhone, takže tak. A už mi letělo tohle. Ve 35 se otevírá gate a je 45, dobrý. Takže budu muset jít, protože mi to jinak uletí. Letíme teda teď někam do Německa. 5 hodin, miluju. A z Německa letíme do Prahy, takže tak. Říkám, děkuju všem, kdo se teda dopozerali na toto video. Myslím si, že s Natkou možná budeme udělat nějaký Ask FM, protože jsme se o tom bavili, že bychom teda šli něco natočit ještě. Řekl jsem všechno, řekl jsem, jak jsem tě našel, řekl jsem, co jsem pro to musel udělat, plán, co by dělal, kdyby to nevyšlo, tak tam prostě zůstanu a budu hledat. Tak. A už nám to chvilku poletí, ale já jsem hlavně neřekl, co jsme na Kanárech dělali. Na Kanárech jsme byli, myslím, od úterý, co jsem odstřeli. Večer jsem našel do neděle, dneska je neděle. A procestovali jsme skoro celý Kanáry vlastně. Byli jsme na těch nejhezčích plážích. Na skalách. Na vodních skútrech jsme byli. Těm musím vlastně ještě napsat, aby mi poslali videa. Na vodních skútrech jsme byli. Asi hodinu s námi jezdili. To bylo jeden z nejsilnějších zážitků asi mých. To bylo fakt dobrý. Na otočím oceán na skutrech. Pak jsme byli ještě v zábavním parku. Na pláži. Na dobrých jídlech jsme byli. Na steak si zdala co? Špagety. Byli jsme, na party jsme vlastně byli. S vypadlíkama. S Adri, Lou, Oliver, Peťa, s těmi jsme byli na party vlastně. A ty Kanáry jsou nádherný. Byli jsme v poušti vlastně ještě.